A je tu další kolo soutěže s názvem Simver hokejová hvězda, tedy soutěže o nejkrásnější hokejovou akci v podání Ústeckých Lvů, tentokrát za měsíc říjen 2010. Znovu můžete hlasovat pomocí SMS zpráv a soutěžit o ceny od společnosti Simver. Každý měsíc vybereme jednoho výherce, který získá MP3 přehrávač a další dva hlasující se pak mohou těšit na dárkový balíček z našeho fanshopu. A pozor, ze všech hlasujících za celou sezónu vybereme v průběhu playoff jednoho výherce notebooku v hodnotě 18 000 korun. Takže si připravte své mobilní telefony, tady je naše nominace za říjen 2010. A začneme brankářským zákrokem. Pavel Francouz několikrát dokázal, že se umí v brankovišti skvěle ohánět. My jsme vybrali jeho zákrok ze zápasu proti Písku. Pokud tedy chcete tohoto mladého golmana podpořit, pošlete hlas akci s číslem 1. Nejvíce asi ústecké diváky nadchlo utkání proti Kadani, takže z něj vybíráme rovnou dvě akce. Tou první je nádherná souhra až do prázdné branky v podání trojice Jan Alinč, Richard Diviš a David Pojkar. Ocenit ji můžete hlasem pro akci číslo 2. Největší, dá se říct přímo celorepublikový ohlas, měla závěrečná hromadná bitka obou týmů. Fanoušci už si z trojice ústeckých bejců svého favorita vybrali a je jim Petr Kanko. Rychlost a přesnost jeho úderů můžete nyní ocenit hlasem pro akci číslo 3. Další dvě nominace pochází z gólově nejbohatšího zápasu měsíce října, a to s Havlíčkovým Brodem. V tomto utkání si hat-trick připsal Rok Pajič a už jen proto by mu nominace neměla uniknout, nicméně jeho druhá branka byla skutečně výstavní. Dělovka Roka Pajiče soutěží pod číslem 4. Poslední nominovanou akcí je branka Martina Šagáta na 7-4. Ta už sice neměla na průběh zápasu zásadní vliv, ale nominaci si rozhodně zaslouží. Hbité ruce Martina Šagáta můžete podpořit hlasem pro akci číslo 5. Hlasovat tedy můžete pomocí SMS zprávy ve tvaru Slovan Mezera, Akce Mezera a číslo vámi vybrané akce. To celé pošlete na číslo 900 77 06. Cena jedné SMSky je 6 korun. Uzávěrka hlasování bude v neděli 28. listopadu ve 20 hodin. Přejeme vám šťastnou ruku.